Zdravím všechny pařeny, který se dívají na můj kanál, zdravím vás Fimlar a víte, že tohohle hodně videa bude to mapy od odběratelů a tady checkpoint, nevím jak to funguje, tady je starý checkpoint, do dole, není, není, ale tady nic, je, to fakt hard, no výborně, a Fimlar, vítám tě na mé mapě od Jov33, Jovky, nebo Jovky, je toho můj kamarád, ale hambísa, ok, inspirované podle jednej mapy je v SK jazyku, speed boosty. Je tenhle ten a tohle je checkpoint, takhle. jsou pravidla. Pits full máme, game mod 0 nemáme. Nečítuji bav se. Nemůžu používat, Děláme tohle a můžem používat. To jsem napsal v době? Aha, gay, game mode, my potřebujeme game mode. A můžeme si startovat. Tohle je checkpoint, tohle je speed boost. Oh, Dobrý, furt žiju. Jo, checkpoint. <těk> <těk> to je uchylný. A, ale tady je tady hned smrt aspoň. Ne, já, se, já jsem se spomněl, na to. Oooooo oh, tak tohle je blbý. Ho, oh, to jsem možná měl běžet fu a furt skákat. Když nad tím přemýšlím. A, musím počkat. Hop. Vypadá to, že jo. Vypadá to, že musím skákat pořád. Ne, ne, Ještě dva musím úplně na kraji. Oh, aha, jenom, že teď on už. Budu k mě je po sebe? Ne, to není dobrý nápad. No, nic se mě zabilo a nevím co. Zabilo mě to. Možná tam už byla ta bariéra nějaká. Ne! Asi ne! Bože. No tak, tohle je dost těžký, no. Tohle je těžký. Tohle je to skákání. No ale. Oh, já tu rychlost tak nenávidím, taky nenávidím, tak hrozně moc ji nenávidím. Co? Ne! Prosím, ne. To tak stane udělat zaražku nebo něco, aspoň pro blbečky, jako sami. Tak, ne, prostě já tam nevyskočím. Ne, to je plně nad moje síly. A když už se mi to jednou po... povede, na jim to pak kazím. No, furt, ale. Máme tam i čas. Ty vado, proč? Teď já už takou nemůžu o moc líp skákat a nechci skákat jako po každý, že budu muset chvíli počkat chvilku jako běžet v tom speedu a pak zase. Ale vypadá to, že budu muset, takže... Zase tady. Mé zase tady. A to se mi tak dařilo zrovna, bože. A byl jsem mi docela daleko, teď už zase rok nebudu, takže ono zase... No, ty vado. Takže já musím klikat fakt ještě ve správný moment. To okno tam není moc velký. Jako to na to, aby jsem mohl běhat a skoč, skočit, jak potřebuju. Takže ono, jako je to fakt těžký. A... Jo. Je to fakt těžký. Nemuselo to být tak dlouhý teda aspoň teda tyhle ty skoky, to je pro mě, že jo, jako pro, mě, jako pro vás to, Pff, to je pohoda určitě, ale já tohle prostě nedávám. No, hele, on to tady takhle proběhnout. <laughs> já tam zastavoval jak blbeček. No nic, to se zastává, když to člověk nezná. Hoj, a no, jdeme na to, už tady běháme, s kánčem. No, můžeme se klidně proběhnout, to zkusit. Ale moment, je něco Co to je? Ne Ale ne, já jsem šla vlastně na tohleto A štěstí to nebude, znamená to zase takový problém a je Výborně hmm. Run in the glass Nebo to byl spíš on the glass Jo mi tak jako napadlo, nechci být repal. Tyv. Aha. A jsme se tady, můžeme zase opakovat kolikrát potřebujeme. Vypadá to, že to budeme opakovat víckrát. Dobře, je to ošklivácký. To pro mě nemá absolutně smysl se tady zastavovat, protože bych to zkazil stejně, takže ono možná by to ani jinak nešlo, než vlastně takhle rychlostí. A vzhledem k tomu, že tam je i timer, který nám tamhle se odpočítává, tak už hrajeme nějakou dobu, a stejně se nemůže dostat přes tyhle blbý bloky. Přes úplně blbý bloky. Ne, prostě ne. I kdybych se koukal pod sebe, nepomohlo by mi to vůbec žádným způsobem. Zase tady na tom fialovém. Předtím to byl modrý, ne fialový. Ach jo, dostávám se čím dál tím blíž k tomu ...nímu začátku, než abych se dostával k cíli. O! Oh! Ne! Ne! Ty! <těk> Takovej kousíček! <těk> ah. Tak tohle mě ultra štve, ale fakt to hodně. To, ale to by se mohlo uznat, ne? To bylo fakt docela těžký. To fakt bylo docela těžký a byl jsem to... <těž> Nejhorší na tom je, že fakt ty vokínka na ten skok jsou doopravdy hrozně malý. A ono udělat jich za sebou tolik je docela dost těžký. Jako já chápu, že ty parkoury úplně nedávám, ale... Myslel jsem, že aspoň trošku bych to mohl zvládnout, ale teď teďkonc... You have proven me wrong, jako jo, úplně přesně. Co to bylo? Co to bylo? Děkuji, jo! Děkuju! Ty OK. Tohle radši přeskáču. Dobrý, to nevadí, jak to zkusíme přeběhnout v tom případě. Dobrý. Tady nemůžeme furt sprint, a teď jsem to neskočil, ano, výborně, ano, výborně. myslím, by nebylo jednodušší to přeskákat, to je pro mě, minimálně časově, jako o tom jde. Tak schválně, jo. My to vyzkoušíme teda takhle. Jo, jde to, ale je to teda o zuby. Jo, o, o zuby. Oh. Dob. Trošku se vychýlíme z našeho kurzu a můžeme začít od začátku. Teda respektive aspoň odsud, ale... I tak, na Tohle na nervy, to jako není o tom hard, to je fakt jako o nervy. To, to bylo zdraví. Já to... Já jsem skočil totiž až moc dobře, víte? Teď jsem skočil fakt až moc dobře, já jsem to normálně přeskočil. Skočil jsem skanka až moc dobře. Do prčic, musím skočit jindy. Nebo spíš jinak. Šup. Dobrý, tak a jsme zase tady. Musíme se to přesně nasměrovat a fakt jít jako jenom rovně. Oh, uh, uh, uh. tady je ten skok, který mě předtím dost zarazil. Oh, prosím, mnou, prosím, na tom byl... jo. Ja. Ty jo. Tak tohle by neměl být tak složitý, pokud nespadnu tamhle s někam na nějaký červený bordel. Snad jako ne. Stačí skákat jenom hodně vedle. Tak, sem a teď skákat jenom, ne? Jo, ale musíme po určitých intervalech, OK. Ne, už zase prší. Pokaždý, když hrajem nějakou mapu, tak ty vedo se úplně zblázním počasí a začne mi tady jako pršet. Úplně fakt, jo. Zbytečně. Ty jo, to je dlouhý. Tam je něco je. Fakt je to dlouhý teda. Bohu... to, fuf, fakt hodně dlouhý. Yes! Jsme tu. Sprintíme. Doufám, že tady nebude nějaký záchyt nebo něco. Něco, co by mě mohlo vytrolit, snad ne. Oof. Jen tak, tak. Tohle to mi nevadí, to je jenom chůze v podstatě. Oh tohle je zabiják můj. To říkám na rovinu. Tohle je můj zabiják, protože musíme skákat fakt opatrně. Ne, No už jsem viděl. A že by jsem přišel na systém, který za chvíli řekne, že ne. Hm, jsem to říkal. Ne, já jsem skočil akorát pozdě, to je jednoduchý. Ne, Dobrý, ještě že tak, ještě že jsem nespadl žádný checkpoint nebo něco, to by mě asi jako v hlavě ruplo doslušně. slušně. Uf. Tak, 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 ne, trošku dřív jsem zmačknul skok než sprint. Tak. Ne, i když jsem držel shift, tak jsem spadnou. jsem byl moc na kraji. Tak. Ne, zase. Nejenom, že vzali parkour, ale ještě tam vzali speed, který tak nesnáším. A udělali z toho mapu pro mě. Jsou moc hodný, jsem chtěl tak říct. Dobře. Tohle mě nevadí. Já jenom doufám, že nebudu padat tam má ten checkpoint bláznivý, bož... Cože? To je... Takhle... Co? To není ani jakože na rychlost, jako rychlost, ale fakt na to, abych to skákal správně. Uuč. Tak, no a tohle... Nope, nope, dobrý, aspoň že tak. Musím skočit asi v tom případě nějak jinak. Ale ono to tady jako moc nejde. Jako jinak. Buď to rychlost nebo bez rychlosti. A bez rychlosti to neskočím, protože nemám takovou fofrhr, fofrok. Oh, pryč, dobrý. no, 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 Výbuch jako swing. Bohužel, tohle bude možná nad moje síly. A tamhle už vypadá, že je konec. No, já, já si myslím, že to bude pokračovat nějak hnusně, takže nebojím se toho, že by jsme to nějak přecenili nebo něco takového, to fakt bude hnusný. Poslední část, no, co na to vám říct, říct, a to už tam byla jedna hnusná a vydržel jsem docela dlouho, myslím. Myslím si, že jsem vydržel docela dlouho tu část, ale dostále nic není na tom, že bych tohle musel proskákat. Ono totiž je to jednou vyskočit hned, pak chvíli počkat, pak zase hned, pak zase počkat. A to je fakt docela náročný. Není to jenom tupý klikání, když to tak řeknu, co jsem prováděl doteď. Hm. To je fakt těžký. Je to zkrátka těžký, no. Nemůžu s tím nic absolutně udělat. Ah, respawn. Hm. Mm -hmm. No Nope, taky ne, to bylo zase moc blbě. Ty vado, to jsou fakt věci tohle. Fakt jo. Hmm. OK, tak tady to asi já nedám. To je už fakt na mě jako přes příliš moc speedu. A moc všeho. Neříkám, že to nejde, to určitě, protože jsme to skočili chvíli. No, tady už zase ne, že jo. No, oni jsou fakt tady ty delší jedny kratší. Takže fakt je to dost hnusný. No, tady jsem skočil na křivo, takže jsem to mírně nezvlád Zase. Ještě to zkusíme. No. Nope. Bum Tak co? Uf, ne Ani už neskočím ten první skok Tak co? Dám to aspoň Ne, to je odbytečný dávat to A přitom je to jenom rovně, jo Je to jenom rovně Vážně jenom rovně Ale stejně mi to dělá obrovský problém takhle, hop. Ne, ty vol, ty pt! <laughs> jako rovně je půlka úspěchu, koukám. Tak. Ale pak ještě to umět skočit, no, to je asi největší úspěch. Tak, nalajnujem to, přibližně, tak, dobrý, šup. To je moc brzy zás. Hmm. Ne, blbě, poznám to Ale nebojte Jo dobrý, my se můžeme vždycky jenom otočit A máme to nastavený, to je dobrý, ale Takhle, se otočíme Tak to máme na střed, pěkně Ne Vážně z toho hrábne Normálně Regulérně mi z tohohle hrábne Protože Co mi to nechce dělat ale předtím se to skákal celkem dobře, ale bohužel spadl jsem. Ne. Prohoš, ne, vím, protože blb, jsem blbej. Tak, ale jdeme znova, jo. Dávám jenom půlku, to je zatím plně můj rekord. Ne. ne. Ah, <tíklad> Proč mě týráte? Proč? Co jsem vám udělal pro boha? Co jsem vám udělal? Parkour a ještě jednou se speedem. No tak to je ultra uchylný. To já nechci jako. Ne. ne Fakt těžký Fakt těžký, určitě si to zkuste Fakt je to těžký Pak mi někdo řekne, já jsem to dal za dvě minuty se nesežeru mu to ani za dvě minuty To je těžký jako hovado Ne Pokud nejsem idiot, teda jako Ne, prostě je to fakt hnusný. Ano, je to hard, jak jsem psal, je. A je to taky dost divný. Proč speed zrovna? Proč zrovna spít? Proč ne třeba invisibility? Nebo nevím, něco vtipnějšího, třeba night vision. Tohle to je fakt těžký hrozně. No. A to si nemyslím, že jsem tak úplně zle jako. No, už se ani netrefím na ten první blok, to je fakt tragédie se mnou. Ty Tak, nasměrovat. Ne. Jenom doufám, že nehydnu dole ten spam point. Pokud ano, tak budu velmi nevrlý a velmi naštván a vypnu to. To by mě fakt jako dost štvalo. Ne, bože, proč? A já jsem přitom tak hodnej. Dobrá, já už to nebudu dál zkoušet. Už fakt ne, dám si game mod. Už nebudu to zkoušet. Už moje nervy povolili. Půjdu sem. Gratulujem ti, vyhrál si. Hraj znovu, restartovat skóre to je vše. Hrát znova. Proč bych to, pro, pro, proč bych to pro boha dělal? Proč bych pro boha se znovu týral, že bych si to zahrál jako znovu? Jako důvod. Protože sadomasochismus existuje, to je pravda. Ale tohle jsem proběhl už výrazně líp. No, musím to dole, Na no nic. Takže já si myslím, že tohle byla velmi zajímavá mapa. Určitě si ji zkuste. Je dělaná přímo pro mě. Je tam minimum parkouru, minimum speedu, takže výborně. A já si myslím, že se můžeme hrnout ještě na jednu mapu, takže já si myslím, že můžeme se na to rovnou asi i vrhnout. Máme tady druhou mapu, máme tady krásný vězení nebo něco. Info, vše jde skočit. A je se jmenu Šušeň. Výborně. mapa jí se jmenuje Lava sus. Pravidla, hraj na game mod 0, nepodvádí, když ti něco nepůjde, dej si game 1, hraj na míru milovná, máme pic Tak, tady máme parkour. Co zvědavý, kde se spawnem? Tady to bude začátek? To Dobrý, tohle je začátek. Takže zahodíme. Máme si game on 0. A máme signu, chci nechci zahodit, ale co s ním budu pro boha dělat. Ta šup šup. Hop, hop, A, a. Pro konec skoč dolů, tak jo. Skáču dolů. Uh, myslel, že je to konec, no. Já tě nenechám. Lukostřelba. Okay. Máme jeden šíp. Jo, dobrý. Přikážka má dráha. Hmm. Kvíz. Jak se jmenuje Šuš, šušeň. A to je láva, která se dá přeskočit. Jak se jmenuje tvůj pes? Sorry, nevím, jak se to píše. OD. Rex OD. O-U-D-I-E. Uh, polévka je grun a kdo jí nyní polévku je špunt? Blbec, a blbec je taky docela dobrý, mám tam na láma, naštěstí vidět je, ale vím, že to je špunt. Šplhačka. Ne, ten je hodnej, mi to ulehčil. Dropper. Vedle, ale už se tam nedostanu. Ty krááááso No to je hodně vysoko další dropper <těk> Ale sláb jsem do té vody, alespoň malíčkem 1... 2... 3... 5... 6... 7... 8... 9... 10 Tu je konec, díky za zahrání, to je všechno Dobře, měli jsme tady zase trošku hod... dost kratší mapu ale chyby v ní nebyly, já se dopodívat, co je nahoru. Um, muselo tě to zabrat nějaký čas to udělat, neříkám, že nějak extrémně, takže za ten čas ti samozřejmě moc děkuju. A já si osobně myslím, že to bude nejspíš už pro tuto epizodu všechno. Doufám, že se vám líbila. Podívejte se dolů do popisku videa, má tam odkaz na moje trika s mapama od odběratelů. A pokud mi chcete poslat mapu, určitě můžete, teď je natáčíme často, takže bude to trošku odsejpat rychleji. A to už bude nejspíš všechno. Jo, ještě, jak mi ji poslat? Půjdete ke mně na můj kanál, dáte informace a odeslat soukromou zprávu na YouTube. Tam mi pošlete odkaz, kde si můžu vaši mapu stáhnout. Jak na to, tak tutoriálu je nespočet, takže doufám, že to zvládnete i bez mojí pomoci, i když na některých streamech se mi zdá, že ne. No nic a to už bude tedy doopravdy všechno. Mějte se hezky, zdraví vás Vimlar a čau čau.